My jsme měli strašně těžkou práci přesvědčit lidi, kteří používali konkurenční řešení, ale kteří měli prostě nějaký hezký, příjemný portál. A přesvědčit někoho, že ten portál, který používají, se jim sice hezky používají, ale že ty data vevnitř, že to není nic moc a že od nás tu přidanou hodnotu budou mít lepší, tak oni nám vždycky kontrolovali s tím, že oni to prostě od nás neumí zkonzumovat a ty lidi se to prostě učit nebudou. Firma Impact Forecasting je dceřiná společnost AONu. AON je globální nadnárodní korporace, která se zabývá konzultační činností v oblasti rizik. A naší hlavní činností je vyvíjet modely dopadů přírodních katastrof. To, abych to vysvětlila v kontextu, tak to si představte jako nástroj, který si vybere třeba povodně v České republice a vyhodnotí na základě dostupných dat a nějakých fyzikálních modelací, co se může stát v Čechách, jaký povodně se všechny můžou nastat. No a potom tam k tomu přidá informaci o tom, když nastane nějaká povodeň, tak kde se rozleje, jak to potom může ovlivnit nemovitosti, které třeba tady jsou a jakým způsobem ty nemovitosti potom budou poškozené. A tyhle ty nástroje se používají primárně pro pojišťovny, aby oni mohli vyhodnotit, když přijde povodeň a la 2002 povodeň do Prahy, tak jakou to pojišťovna může utrpět škodu. Samozřejmě jedna povodeň nestačí, ty modely těch událostí obsahují stovky, desítky, stovky tisíc. A ty všechny povodně prostě nějakým způsobem kvantifikujeme oproti pojištěnému portfoliu a pak z toho vypadne nějaká křivka, kde ta pojišťovna ví, jakou škodu může čekat s jakou pravděpodobností. Ta pojišťovna se zabývá ale velmi nízkými pravděpodobnostmi, takže místo, aby se řeklo, že s nějakou 0,5% pravděpodobností ta pojišťovna něco čeká, tak se říká, že nějaká 200letá škoda, že je tolik a tolik. A to ty pojišťovny potom používají pro to, aby věděli, kolik kapitálu potřebují, aby tu událost ustáli, taky proto, že k tomu nutí legislativa, regulátoři a tak dál. A aby teda věděli buď teda, že musí mít dost kapitálu, anebo že si musí nakoupit zajištění, což je jeden z hlavních činností AONu, kdy oni jsou vlastně zajistný makléř a těm pojišťovnám pomáhají to zajištění nakoupit u takzvaných zajišťoven. No, kdybych měla přiblížit, jak jsme dřív dodávali klientům vlastně ty naše řešení, tak to byla právě jako hodně různorodé formy podle toho, co oni potřebovali. Měli jsme tehdy softwarovou platformu, která ale byla strašně komplexní, sofistikovaná, používalo ji vlastně interně jenom AON, trénovaní lidi. No ale jako prodat to někomu v externím světě bylo dost těžký, hlavně oni chtěli jenom třeba se dívat na nějaký mapy a my jsme narazili na to, že oni ty mapy neumí zkonzumovat, protože my jsme jim prodávali, jak je to skvělý, jak je to kvalitní, jak máme velký rozlišení a všechno, ale my jsme jim pak, když jsme jim poslali ty mapy v nějakém formátu, nějaký geotif, který oni si musí otevřít v geografickém informačním systému, což v běžný pojišťovně vůbec neví, co to je, tak jsme na to začali narážet a vlastně nám to komplikovalo prodej a vůbec jakoby, aby ten klient tu přidanou hodnotu navnímal a aby ji vůbec mohl použít. Chybělo tam uživatelský rozhraní. A to byla prostě naše největší bolest nějakého interaktivního uživatelského rozhraní, který ten člověk nebude muset složitě se učit a chápat, ale dostane se tam k tomu, co potřebuje vidět snadno, ideálně intuitivně a to bylo něco, co nám prostě chybělo. Takže my jsme pak vymýšleli různé způsoby, jak to těm lidem přiblížit, no a začali jsme chápat, že už nestačí ty modely jenom vyvíjet a pak mít někoho, kdo chodí a prodává, ale že potřebujeme tým lidí, který ty modely jako přežvejká do podoby, kterou prostě ty pojišťovny potom můžou slušně využít. Já jsem přesně měla v hlavě tu vizi, že to musí být uživatelsky příjemný, že to musí být něco, co si člověk otevře a okamžitě bez jakýhokoliv tutoriálu se v tom zorientuje a přesně vidí, co mu to nabídne. Ale udělat tohle na zelený louce je strašně těžký. Když si otevřu telefon a otevřu si tam aplikaci, tak vím přesně, jak má vypadat intuitivní aplikace, abych se v ní vyznala, ale když mám před sebou to holý plátno a mám to nějak jako poskládat, kam dát jaký jako kontrolky a takhle, tak už jsem věděla, že tohle je něco, co je nad naše síly, tak jsme hledali parťáka. Vnímání designu v AONu bylo na začátku takové hodně tabulkové. Řekněme, že jim vlastně bylo tak trošku, to byl můj čistě jako dojem, že jim vlastně tak trošku bylo jedno, jak daná věc úplně bude fungovat, ale hlavní pro ně bylo to, že přenese ty data, které mají, do nějaké podoby. Ale to, jestli tam bude nějaká takováhle barvička, nebo tam bude takovýhle tón v tónu, nebo tam bude takováhle velikost písma,
na to tam nikdo asi neměl úplně kapacitu takovou věc řešit. To zadání bylo, kluci, máme 1000stránkové Excely, které chodí zákazníkům několikrát denně nebo týdně, když se něco děje. A nechceme, aby to byly 1000stránkové Excely v mnoha e-mailech týdně. Že ze startu to opravdu vypadalo tak, že budeme mít data z tabulek a nějakým způsobem je budeme přenášet do různých mapiček a vlastně to vypadalo strašně jednoduše. Ale postupem, když jsme se jako i s klientem do toho víc a víc zahloubali, tak jsme vlastně zjistili, že to zase taková sranda nebude. A v tu ránu jako jsme začali zjišťovat, co všechno dokážeme jako s tou aplikací vůbec dělat. Mně na tom přišel vlastně skvělý ten jejich přístup od začátku, že nás vlastně vtáhli do děje. Moje jako noční můra byla, že to někomu zadám a on na mě přijde s nějakým paskvilem. A mně se strašně líbil jejich přístup, kdy oni nás vlastně vtáhli do děje a že nám dodali to, co nám vlastně v tom týmu chybělo, ale zároveň, že jsme spolu potom nadizajnovali něco, co se nám líbilo, co nám sedělo, co jsme považovali za svoje vlastní. Já myslím, že milujeme čím složitější kontexty a čím složitější služby a produkty, tak jsme tam víc doma, protože máme sérii metod a postupů, jak se do té komplexity a komplikovanosti dostat. A pak už jsme doma, protože naší práci je to přinést uživatelům a zákazníkům tak, aby to uměli používat i bez mnohahodinového tutoriálu. To, jak jsme ty klienty servisovali dřív, nastalo strašný úsilí. My jsme s nimi museli strávit hodiny vysvětlováním, pak jsme jim něco dodali, pak dovysvětlováním a tak. A prostě mít něco, co je off-the-shelf produkt, který nemusíme dělat na míru každému zákazníkovi, kde mu to můžeme snadno ukázat, že to jednak jako ušetří čas těm lidem, kteří dělají sales. Takže ty prodejci v podstatě mají něco, co prostě na tabletu vytáhnou, teď tím oslní kohokoliv na potkání. Nemusí hledat toho analytika, který mu nadšeně vysvětlí přísun modelu a že mu dají teda nějaký Excel, který si to potom mu dá nějaký faktory, že to pak má mnohem lepší konverzi. Jako takovejhle jako sales prostě líp funguje. Tohle to je jako jeden velký argument. A pak je tam to uživatelské hledisko, že my jsme schopní nalákat víc klientů a i diverznější portfolio klientů, protože náš tradiční jako zákazník byla pojišťovna nebo zajišťovna, ale jakoby tam už jsme čekali, že budou lidi, kteří mají nějaký jako analytickou a mají tam nějakou tu potřebu jakoby vyloženě, jenomže pak, když máme nějaký takovýhle nástroj, který tu jako hardcore analytiku a ty data umí spopularizovat, tak to jsme schopní prodat do firem, kde vůbec vlastně o tom, že by mohli kvantifikovat jako katastrofický riziko a že by mohli na základě toho zlepšit jejich rozhodování, že se jim o tom ani nesnilo. To je vlastně na tom asi nejzábavnější. Ta strašná jako simplifikace toho celého jako procesu a těch všech tabulek do nějaké aplikace, která ve výsledku se bavíme o nějakých jako 4 screenech, které vlastně jako obsahují všechno, co ta aplikace potřebuje umět a co ten klient jako potřebuje nějakým způsobem zoperovat. Zároveň nám tahle jednoduchost aplikace vlastně umožňuje se stále vracet o 1, 2, 3 kroky zpátky a revidovat to, co jsme jako už odvedli a jestli to pořád funguje. Martin si musel v průběhu naší spolupráce mockrát ťukat na čelo, že vymýšlím nějakou hovadinu, ale on to vždycky tak strašně hezky diplomaticky podá a pak navrhne protiřešení, proti kterému nejde vůbec už argumentovat. Vždycky zahlásím nějaké svoje jako ideje a vize a Martin se tak zamyslí a řekne, uděláme to takhle. Já říkám, je tam vidět ta jeho obrovská zkušenost a ta schopnost opravdu z těch mých jakoby, nebo z těch našich jako ideí a těch jako přání, že on to opravdu umí jako zrealizovat a pak já vidím ten návrh ve Figmě a říkám, že to je perfektní. Takhle jsem si to vždycky představovala, ale neuměla jsem to udělat a on to umí. A to je prostě úplně perfektní. Že vlastně já už je nevnímám jako dodavatele, ale jako prostě to jsou moji členové týmu, to jsou designéři. Já tady mám prostě svoje vývojáře, já tady mám svoje designéry a prostě takhle to vnímám. Protože upřímně já bych nevytížila jakoby full-time designéra. To je taky věc, jo? Že prostě v tom vývoji té aplikace je někdy intenzivnější období, kdy se dělá prostě na designu, kdy je potřeba věnovat čas nějakým workshopům a pak jsou tam hluchý místa. Pro mě to, že vlastně mám k dispozici Petra s Martinem, když je potřebuju,
tak to je ta výhoda, že oni prostě potom přinášejí ty zkušenosti ještě z jiných jakoby projektů a je ta intenzivní spolupráce vždycky hrozně efektivní. Pro mě byl vlastně největší jakoby takový eye-opener, že když jsme začali spolu dělat, jak těžká je to disciplína a jak moc je potřeba zkušenosti, odbornosti na to, aby opravdu to šlo poskládat. Takže přesně teď, když někdo jako řekne, že no to si tady nadizajnujeme sami, tady poskládáme webovou stránku, vždycky, když vidím nějaké jako ty samozvaný jakože designéry, tak si říkám, je dobře, zkuste si to. A i díky tomu, že oni nás prostě do toho takhle namočili, tak mě potom jako opravdu nedělá problém jít a vyhádat si, že prostě je potřebuju. Jak nasadit brouka do hlavy někomu, kdo si myslí, že se bez designu obejde, to je hodně těžký, ale takového člověka se bude těžko přesvědčovat. My můžeme mu ukázat nějaké možnosti a většinou ho potom ta situace na trhu dřív nebo později prostě donutí. A teď je otázka, jestli on se rozhodne reagovat proaktivně, a nebo prostě si nechá ten vlak ujet a pak to bude dohánět. Nám vlak jako téměř ujel, ale chytli jsme ho ještě v poslední chvíli, protože to řešení předtím bylo opravdu ne archaický, ale nebylo to pěkný. Za mě je to rozhodně investice, ale skoro bych řekl, že v současné době je to možná investice nutná už. Já souhlasím, ale i tak si musíme tu investici obhájit a mě to nikdy nedělalo problém, protože opravdu ta přidaná hodnota tam je a v dnešním světě, když chceme zůstat konkurenceschopní, tak bez toho, abychom měli aplikaci, která je lidem přístupná a dobře se obsluhovala, už to prostě dneska nejde.